Tohle je Petr. Jeho hotel prosperuje a svou práci miluje, ale začíná na něj padat čím dál víc povinností spojených s provozem. Reporty pro ČSU, marketing, fronty na recepci, webové stránky, komunikace s hosty, hlášení cizinců, hygiena, restaurační systém, platby, GDPR, rezervační portály, nedostatek zaměstnanců, reklamace. Zkrátka, celý ten kolotoč nezvládá sám. Pak Petr objevil hotelový systém Prévio, který mu šetří práci i nervy. Prévio se stalo Petrovým druhým já a přebralo 90% jeho rutinních úkolů. Petr se teď může opět věnovat svým hostům, což ho baví nejvíc. Prévio je moderní hotelový systém, který udržuje perfektní přehled o hostech díky cloudovému recepčnímu systému s interaktivní plachtou rezervací. S pomocí mobilní aplikace a funkce online check-in šetří Petrovi až několik hodin denně. Prévio dále za Petra spravuje všechny online prodejní kanály, jako jsou Booking.com, Expedia, Airbnb, Hotel.cz a další. Petrovy webové stránky se díky snadnější správě a přímým rezervacím z online rezervačního formuláře R+, opět staly důležitou součástí jeho marketingu. Prévio šetří Petrovi čas také díky online propojení na všechny úřady, cizineckou policii, účetnictví, restauraci, vytápění či zámkový systém. Díky CRM navíc Petr může lépe pečovat o své hosty. Dnes už si Petr bez Prévia nedokáže svůj život představit. A co vy? Ukážeme vám, jak zefektivnit provoz vašeho hotelu. Pozvěte si nás zdarma na konzultaci. www.prévio.cz Prévio. Více hostů, méně starostí.